Tak děkujem za to, jak Pán Bůh působí a věřím, že si Bůh používá Alfu i v našem společenství. Já si pořád vzpomínám na to, jak jsme prožívali Alfu v Písku a byl to úžasný čas, kdy opravdu lidé přicházeli do sboru, ne po desítkách, ale po jednotkách, ale díky Bohu za ně, díky za to, že přišli a mnozí zůstali. Tak je to úžasná milost. A já jestli si z Alfy něco pamatuju, když se řekne Alfa, tak mě se vždycky vytane na mysli takový slogan. Pro mě je to takový slogan Alfy. Na Alfě není žádná otázka špatná. Špatná může být pouze odpověď, ale prostě můžu si to do příště nastudovat a můžu přinést ty správné odpovědi, ale žádná otázka není špatná. Naopak my máme rádi otázky na Alfě a pozbuzujeme lidi, aby se ptali na Alfě, protože to je skvělé, když tam pokládají otázky a my máme zase co studovat do příště. Takže žádná otázka není špatná. A jestli pak víte, která otázka, které takové velké téma, kterým takým velkým tématem, velkou otázkou ta Alfa začíná. Viděli byste to někdo? Co je to první velké téma na Alfě? Schválně. Kdo je Ježíš Kristus? Kdo je Ježíš? Tím začínáme. Samozřejmě tam ještě takové to, o čem je život a tak, ale pro mě takové to první velké téma, které se začíná probírat vlastně na tom druhém setkání Alfy, je, kdo je Ježíš Kristus. A já bych chtěl teď s vámi přečíst vlastně text písma a pro mě je to vlastně taková vůbec první Alfa v historii tohoto světa, kterou vlastně uspořádal sám Pán Ježíš Kristus ještě během svého života. A on přesně tuhle otázku položil. Kdo je Ježíš Kristus? Tu otázku si nevymysleli lidé, to položil sám Pán Ježíš. Tak pojďme si to společně přečíst. Můžeme otevřít Matouš 16. kapitolu a budeme číst od 13. do 18. verše. Takže budu číst překladu B21. Když Ježíš přišel do okolí Cezareje Filipovi, zeptal se svých učedníků, za koho mají lidé syna člověka? To je ta otázka. Odpověděli, někteří za Jana Křtitele, jiní za Eliáše, jiní za Jeremiáše nebo za jiného z proroků. A za koho mě máte vy? Zeptal se. Ty jsi Mesiáš, syn živého Boha, odpověděl mu Šimon Petr. Blaze tobě, Šimone, synu Jonášův, řekl mu na to Ježíš. Tohle ti totiž nezjevilo tělo a krev, ale můj Otec v nebesích. A já ti říkám, že ty jsi Petr a na té skále postavím svou církev a brány pekel ji nepřemohou. Nepřemohou. Tak to je možná taková první kurz Alfy v historii tohoto světa. Ježíš pokládá otázku, kdo jsem, za koho mě lidé pokládají. Ježíš tady přišel do kritického bodu ve své službě. Vedení Izraele ho nepřijalo. Ve skutečnosti se ho chtěli zbavit, ale normální lidé ho měli rádi. Ale vypadá to, že vůbec netušili, kdo to je. Oni ho prostě měli rádi pro to, jaký je, ale netušili, kdo je. Tak se na to ptal svých učedníků, za koho mě lidé pokládají. A oni mu řekli, že v tom lidé mají naprostý zmatek. Já si myslím, že kdybychom dneska prostě si udělali takovou anketu ve městě, tak uvidíme, že na tom ty dnešní lidé nebudou o mnoho lépe. Že v tom mají stejný zmatek jako tenkrát. Já si vzpomínám na jedno setkání s takovým pánem, byl dohola, měl tečku na čele, takové oranžové roucho, hřízu a bavili jsme se normálně o Kristu, říkal, já věřím v Krista, jo, prostě vedle dalších, prostě věřím v Krista, to je v pohodě. Ale já prostě vidím, jak v tom lidé prostě mají úplný zmatek, že vlastně neví, kdo je to Kristus a asi bychom slyšeli velké množství odpovědí.
Je to stejné jako tenkrát. Tenkrát lidé říkali, ho pokládali za Jana Křtitele, někteří ho pokládali za Eliáše, jiní za Jeremiáše nebo za jiného z proroků. Můžeme říci, že to je celkem slušná plejáda starozákonních proroků, o kterých si mysleli, že Ježíš je jejich jakýmsi vtělením nebo návratem nebo příchodem. Když jsem přemýšlel nad těmi proroky, tak to byli proroci, jejichž odchod ze světa byl zastřen určitým tajemstvím a někteří očekávali jejich nový příchod, jejich návrat, jako třeba Eliáše nebo Jeremiáše a mysleli si, že Ježíš je jejich novým vtělením. Ale pak se Ježíš obrátí na své učedníky a zeptá se jich, a za koho mě pokládáte vy? Je jedna věc, co si o Ježíši myslí druzí lidé. A slyšíte různé názory. Ale mnohem důležitější je otázka, co si o Ježíši myslíte vy. A to je důležitá otázka pro nás. Kdo si myslíte, že jsem? Všimněte si, že když Ježíš pokládá tu otázku, tak mluví v množném čísle. Petr odpovídá a nemluví jen za sebe, ale za všech 12 apoštolů. Jako první člověk na této zemi sebere odvahu a jako první člověk na této zemi to řekne naprosto jasně, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Je to jednoduchá odpověď, zároveň je to odpověď, která změnila celý svět. Od této chvíle svět už nikdy nebude jako dřív. A já když to čtu v tom písmu, tak z toho úplně cítím ty emoce, kdy je to jeden z momentů, který Ježíši udělal opravdu velkou radost. A já si myslím, že v tuto chvíli byl Ježíš velmi nadšený, protože se podíval na Petra a říká mu, blaze tobě, Šimone, synu Jonášův. Tohle ti nezjevilo krev ani tělo, ale Otec v nebesích. Šimon to pochopil. I když možná ještě vůbec nerozumí plně tomu, co to znamená, každopádně Ježíši to v tuhle chvíli stačí. To je úžasné vyznání. Přesně trefil 10 prostě do černého. Je to obrovský úspěch. A proto v takové radosti dodává, a já ti říkám, že ty jsi Petr a na té skále já postavím svou církev. Ježíš se v tuhle chvíli opravdu raduje. A my si na tou Ježíšovou odpovědí už po 2000 let lámeme hlavu. Ta Ježíšova odpověď je možná pro nás trošku šokující. Protože Ježíš tady mluví o základu církve. Říká, na té skále já postavím svou církev. A skála, my chceme jako církev stát na skále. Skála to je něco stabilního, něco pevného. My nechceme stát na vodě. My nechceme stát na tekutých píscích. Protože když přijde bouře, udeří na dům, tak to spadne. Ale my chceme stát na skále. Protože na skále to bude stát dobře. Takže Ježíši, co ti myslíš? Co je to ta skála? Co je to ta skála? Co to je? My si asi nejčastěji představujeme, naše nejčastější odpověď je, kdybychom se zeptali dětí, co je to ta skála, na které církev stojí. Děti nám odešly do besídky, nemáme se to, ale co je to ta skála, na které církev stojí? Co je tou skálou, na které církev stojí? Co to je? Kristus. Nemusíme mít děti, máme tu Halinku. Prostě Kristus. Kristus je ta skála. Ježíš je ta skála, ten základ, na kterém církev stojí. Je to tak? Je to tak? Amen. Tak proč to říká Ježíš úplně jinak? Proč to říká jinak? Proč neříká, já jsem ta skála a na té skále já postavím svou církev? Proč to je to, co Ježíš neříká? Proč? Nám by se to tak líbilo. My to tak chceme. My chceme stát na Kristu, na skále. Ale
Ježíš v té radosti, z té Petrovy úžasné odpovědi, z toho pochopení, z toho porozumění, z té víry, z té odvahy, kterou Ježíš měl a kterou Petr měl a vyslovil to nahlas, tak on se obrací na Petra. Je to nějaký Petr? Petr šťastný. Petře, já ti říkám, že ty jsi Petr. Ty jsi Petr a na té skále já postavím svou církev. Wow, já být Petrem, tak to je velké břemeno. Protože víte, co to znamená Petr? Skála. Petros je skála. Nebo kámen. Mnozí, možná někteří z vás jste byli na tom místě Petra, že jo? Kde je Petr? Kde najdete Petru? V Jordánsku. A co znamená to Petra? Nebo co to je za místo? To takové to skalní město, že jo? Tam ten vytesán chrám, prostě jako je to nabatejské skalní, nabatejci to byli jedni z prvních křesťanů, nabatejské skalní město. Petr je kus skály. Petra znamená skálu, skalní masiv. Jinými slovy, on se obrací v té radosti na Petra a říká mu, ty jsi kus skály. A já na tom skalním masivu postavím svou církev. Ne na mě, ne na Kristu, ne na Ježíši, ale na tobě. Petře, ty jsi skála. Na tobě já postavím svou církev. Ježíš tady nazývá skálou toho Petra, který si za chvíli Ježíše vezme stranou a začne ho kárat a říkat mu, pane, to se ti nemůže stát. Když byste četli ten příběh u Matouše v 16. kapitole dál, tak za chvilku vidíte toho Petra, jak si bere Ježíše stranou a říká, to ne, takhle to nebude. A Ježíš mu říká, jdi za mnou, satane. To je skála, na které budeme stát. Ježíš tady nazývá skálou Petra, který, když ho vezme nahoru proměnění, tak Petr je z toho tak zmaten, že tam neví, co by řekl, tak tam něco říká, ale vůbec neví, co mluví. Je úplně zmaten. To je skála, na které stojíme. Ježíš nazývá skálou Petra, který, když vystoupí z lodi, chce tolik jít za Ježíšem na tu vodu, vidí tam mistra, jak tam stojí, tak on vystoupí z té lodi, on se začne topit. A Ježíš ho musí zachraňovat. To je skála. Nazývá skálou Petra, který se před ním vytahuje. Já jsem připravený s tebou a do vězení. Já jsem s tebou připravený jít na smrt. Ty máš to, já jsem ten nejlepší člověk, kterého máš. A pak jde a tak se bojí o svůj život. Bojí se o sebe, že ho zapře. Mladá služebnice ho u ohně usvědčí. On řekne, já vůbec neznám, vůbec nevím, o kom mluvíš. Vidíte, jaké lidi si Bůh používá? Vidíte, z jakého materiálu buduje svou církev? Rozhlédněte se kolem sebe, jaké lidi si Bůh používá. To jsme my. Ale Ježíš Petrovi říká, Šimone, já jsem prosil za tebe, aby tvá víra neselhala. Víte, Petr 1000krát selhal. Ale Ježíš v něm přesto viděl něco, co ostatní neviděli. A proto mu říká, Šimone, ty jsi skála. Ty jsi ta skála, na které já budu budovat svou církev. A proto Petrovi Ježíš říká, až se jednou obrátíš, posiluj své bratry. Pas mé beránky, pečuj o mé ovce. Petře, ty jsi skála, já v tobě vidím skálu. Protože on v něj věřil, i když ostatní nevěřili. Petr byl, jaký byl, ale jedna věc se mu nedá upřít. A to, že v Ježíše vložil veškerou svou důvěru. A i když 1000krát padl, tak 1000krát vstal. A v tom je velmi podobný králi Davidovi. Ten rozdíl mezi Davidem a Saulem. David udělal horší hříchy než Saul, ale on 1000krát padl a 1000krát vstal.
Saul už nevstal. Saul tam zůstal ležet. A i když ho sám apoštol Pavel Petra musel kárat před ostatními pro jeho pokrytectví, Petrovi, kterému Bůh řekl, co Bůh prohlásil za čisté, nepokládej za nečisté, a pak se odděloval od pohanů, nechtěl s nimi jíst a Pavel ho tam pokaral přede všemi, tak přesně tomu Petrovi Ježíš říká, ty jsi ta skála, na které budu budovat svou církev. V tu chvíli, kdy tam Petr stojí a veřejně vyznává, jako první ze všech má odvahu, první člověk na zemi říct, že Ježíš je Kristus, je to Mesiáš, je to syn živého Boha. Všichni Židé čekali na Mesiáše, všichni čekali na toho, kdo je zachrání, kdo je vysvobodí. A Petr tam poprvé to pojmenovává a říká, to je on. To seš ty. Ty seš ten Mesiáš, kterého Židé tisíce let čekali. A Ježíš mu říká, a já ti říkám, že ty jsi Petr a na té skále já postavím svou církev. My bychom ale řekli, církev přece nemůže stát na lidech. Skála je přece něco pevného, stabilního. Kristus je skála, Boží slovo je skála. Lidé jsou křehcí a nestálí. Sám Petr ve svém dopise mluví o skále jako o Kristu. Kristus je ten kámen, na kterém úhelný kámen, je to ta skála pohoršení. A Pavel píše, nikdo nemůže položit jiný základ, než ten, který byl položen, a to je Ježíš Kristus. Ale Ježíš tady říká, já svou církev buduji na lidech, kteří mi věří a kteří vyznávají, že Ježíš je Kristus, syn živého Boha. To jsou ty živé kameny, ze kterých stavím svůj chrám na této zemi. A Pavel v Efeským 2.20 říká, vy jste byli postaveni na základ. A nemluví o Kristu, ale říká základ apoštolů a proroků, kde úhelným kamenem je sám Kristus Ježíš. To znamená, že církev stojí na základě smrtelných lidí, apoštolů, proroků, kteří věřili a vyznávali. To byli lidé jako my, byli to obyčejní muži, neučení muži, byli to rybáři, výběrčí daní. Lidé, kteří se od ostatních lišili tím, že všeho nechali a následovali Ježíše Krista. Ale byli to normální lidé, chybující lidé, jako jsme my. A to je základ církve. To je ten základ, na kterém Kristus svou církev buduje. A o mnoho let později Petr píše všem křesťanům ve svém dopise a říká, když přicházíte k němu, mluví o Kristu, k živému kameni, zavrženému lidmi, ale vyvolenému a vzácnému před Bohem, sami se stáváte živými kameny ve stavbě duchovního chrámu. Vy sami jste živé kameny. To znamená, že Kristus je ten první živý kámen. Je to úhelný kámen celé stavby. Na něm jsou postaveni první apoštole, proroci jako základ církve. A pak jsou všichni věřící prvního století jako živé kameny ve stavbě duchovního chrámu. A kámen to je něco stabilního, něco pevného. Vy jste ty živé kameny. Vy jste ta skála. Na ní stojí věřící 3. století, 4. století, 5. století až do 21. století. A tady stojíme my. A když následujeme a vyznáváme víru v Ježíše Krista, i my se stáváme živými kameny v Kristově duchovním chrámu, skrze které si Kristus buduje i dnes svou církev, svůj chrám. My jsme ty živé kameny. To znamená, že my jsme taky ta skála. My se nelišíme od Petra. I my vyznáváme, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Akorát, že Petr to vyznal jako první. A proto ho Ježíš tak ocenil, tak vyvýšil. My nejsme křesťané v první řadě proto, že jsme dneska ráno přišli do shromáždění, nebo že se modlíme, nebo že dáváme desátky. My jsme křesťané proto, že stejně jako Petr věříme a vyznáváme o Ježíši Kristu.
jsme to my, kteří jsme uslyšeli slovo, že Ježíš je Boží syn z nebe a vyznali, že Ježíš je Boží syn z nebe. A v tuto chvíli se stáváme živými duchovními kameny v církvi, kterou i Ježíš až do dnešního dne staví. To znamená, že církev jsou muži a ženy, kteří přijali Krista, odevzdali se mu. To je základ církve, do které dnes patříme, to je základem církve, nic jiného. My se můžeme nějak tvářit před lidmi, ale před Bohem se tvářit nemůžeme. Ve chvíli krize se ukáže, jaká je naše víra, v co věříme. Petr prošel mnoha krizema, ale Ježíš za něj prosil, aby jeho víra nezahynula. Petr nebyl dokonalý člověk, udělal mnoho chyb ve svém životě, ale Ježíš za něj prosil, aby v tom všem, čím Petr bude procházet, jeho víra nezahynula. A co dělá Kristus dnes? Bratři a sestry, řekněte mi, co dělá Kristus dnes, co dělá právě v tuto chvíli? Co dělá? To samé. To znamená, že on sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího a co tam dělá? Přimlouvá se za nás. Přimlouvá se za nás. Jako náš velekněz, čtěte epištoli Židům, přimlouvá se za nás. Stejně jako se přimlouval za Petra, aby jeho víra neselhala, přimlouvá se i za každého z nás. Aby ta naše víra přežila všechny ty zkoušky, všechny ty zápasy, všechny ty bolesti, všechna ta naše selhání, všechny ty naše nedostatky, slabosti. Aby ta víra neselhala. My, kteří tvoříme tento sbor, tuto církev, tak jsme zde proto, že jsme přijali Pána Ježíše Krista za svého mistra a zachránce. Kdo z vás přijal Krista jako svého Pána a zachránce? Kdo z vás? Dobré. Protože to jediné a nic jiného z nás nedělá církev. Církev z nás nedělá to, že jsme členové církve. Víte proč? Protože když vyrůstáte v církvi od dětství, tak přesně víte, co starší chtějí slyšet, přesně víte, co máte říct na staršostvu a nemusíte mít ani Krista ve svém srdci, vy to prostě víte, vy to víte v hlavě. A můžete jim to říct a starší řeknou, chvála Pánu, přijímáme tě do sboru a vůbec to nemáte v srdci. Protože to, co církev dělá církví, je osobní víra v Ježíše Krista. Osobní víra v Ježíše Krista. Takže zbývá tedy pouze jedna jediná otázka. Jak jsi na tom ty? Jak jsi na tom? To žádný člověk nemůže posoudit, jenom Bůh vidí do tvého srdce. Jestli jsi přijal Ježíše Krista. Jestli v něj věříš. Víte, jak kdybych měl přijímat Petra do sboru, tak já ho možná nepřijmu. Řeknu Petře, hele, tak jako podívej. Nejdřív si srovnej svůj život a pak přijď. Ale Ježíš ho přijal, protože on viděl do jeho srdce. On přesně viděl, co tam je. A proto se ho 3krát ptal, Petře, miluješ mě? Petře, máš mě rád? Ne kvůli sobě, Ježíš věděl, že ho má rád, ale kvůli Petrovi, aby on si to mohl uvědomit. A pak od něj 3krát slyšel, tak ty budeš pastor v církvi, ty budeš pastorem. Budeš pást mé ovce, budeš pást mé beránky. A i ty, pokud můžeš z celého srdce říci ano, jsi součástí Kristovy církve na zemi i v nebi. Skrze víru v Ježíše Krista, Pána Spasitele. Církev stojí na lidech, jako jsem já a ty. Na těch hliněných nádobách, které jsou naplněny dobrým pokladem evangelia, vzácným pokladem evangelia. Lidé, jako jsme my. Lidé, kteří nejsou dokonalí,
Lidé, kteří v mnoha oblastech neustále selhávají, ale snaží se růst a nejde jim to tak dobře, jak by chtěli. Nejsou tak daleko, jak by chtěli být. Je před nimi ještě velmi dlouhá cesta. Ale lidé, kteří vyznávají, že Ježíš je Mesiáš, syn živého Boha. My tvoříme církev. My, živé kameny. Znáte tu značku Pozor, padá kamení? To jsme my, padající kameny. Pořád padáme, ale pořád vstáváme. Znovu vstáváme, jako Petr, jako David. My tak nestabilní a přece stabilní, pevné, věčné, živé kameny, ze kterých se buduje Kristův chrám. Takže to je první otázka na Alfě. Kdo je Ježíš Kristus? Za koho mě lidé pokládají? Ale mnohem důležitější otázka je, za koho mě pokládáte vy? A tak přijďte na Alfu. Můžeme společně přemýšlet na touto otázkou. A nebo máte někoho okolo sebe, komu to není jasné. Pozvěte ho na Alfu. Položíme otázky, těžké otázky a budeme hledat odpovědi a přemýšlet. O tom je Alfa. To není nějaká nalejvárna, ale to je kladení otázek, dobrých otázek a společně hledání odpovědí. Takže rozhlédněte se kolem sebe, už jsme to slyšeli, s modlitbou, s důvěrou. Modlete se, Pane, ukaž mi, koho mohu pozvat na Alfu. Mám snad já přijít sám na Alfu? A věřím, že uslyšíte odpovědi. Takže to jsme my, církev živého Boha. Církev apoštolská, boží rodina, boží lid na této zemi, svatý rod, kněžstvo náležející Bohu. Pane, my ti tolik děkujeme za to, že ty jsi nepřišel na tuto zem hledat lidi zdravé, ale přišel si hledat lidi nemocné, protože jsi přišel jako velký lékař z nebe. A nepřišel si hledat lidi dokonalé, aby si je vzal do nebe, protože nebe by bylo prázdné. Ale přišel si hledat lidi, jako byl Petr, jako byl David, jako byl Abraham, Jákob, Jeremiáš. Lidé, kteří zápasili, kteří bojovali o svou víru a kteří to chtěli mnohokrát vzdát a mnohokrát si to dělali v životě po svém. A přesto to s tebou nevzdali. A ty jsi to s nimi nikdy nevzdal. A my jsme stejní lidé. Hledající, ptající se, možná někdy nenacházející odpovědi. A znovu se ptající. A znovu hledající. A tlučící. A nalézající. A upokojené. A znovu vstávající, jdoucí dál, až do toho cíle, který si před nás postavil, do tvého království. A teď jsme na cestě. A chceme se navzájem podporovat, posilovat a zároveň zvát lidi, kteří by chtěli jít s námi. Ty jsi řekl, že v tomto městě je ještě mnoho lidí, které si vyvolil ke spáse. A tak prosíme, Pane, aby si nám otevřel oči pro to, kteří to jsou, abychom mi mohli dát tu pozvánku do tvého království, aby mohli přijít a společně s námi vyznat, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Amen.